Sedni. To je sice lehni. Zůstaň. Hledej aportek. Nehledej. Dej aportek. No kde je aportek? Hledej aportek. No kde je? No kde je aportek? No hledej. Hledej aportek. Hledej aportek. No kde je aportek? Kde je aportek? Dívej, tam je. Tam je, tam je. Tam je. Tam je. Kde? Tady. Kde? Tady. Kde je aportek? Hodná. Našla aportek. Našla aportek.